této hře jsem George Washington, ale můžu být kdo i Napoleon, můžu být Cezar, můžu být hrozně moc lidí. Would you be interested in a trade agreement with England? I beg your pardon? Hry, je to jako kouníček prostě normální domácí. To je jak televize, akorát, že u her se většinou je trošku víc jako přemýšlí. U televize jenom do blba čumíte prostě na to. I think each generation thinks it's a more challenging time to bring up their children than the previous one. But yes, I do think it's more difficult nowadays. We have 24-hour access to something interesting. There's no natural period where you can't access that. The worst really is if you come home, I'm not even sure Oscar's here, I open the door, all the lights are out, and there he is with the headphones, and we sometimes call it his cave. And you have to get him out of his cave and into the real world. I have nothing against internet games as such. It's a question of the amount of time that he spends playing them. Já chápu, že pro některé rodiče hraní her a tenhle ten svět může být děsivý, ale stejně tak pro prarodiče byl děsivý rock'n'roll. Každá generace má něco, co je nového. Když to dítě přijde pro hry, tak třeba zůstane pro technologie a pro něco, co později použije. Ale každopádně nakonec je to dítě a dítě si hraje.